Či tu. Tak kam dropujeme Nedriku, vole, ne? Support creator. Kole Grailus, kam dropujeme, vole? Nedrik. Můžeš mi dát. Kam dropujeme? Kam dropujem? Dáme Tilty Towers, kámo. Já jsem Reddit. Hlavně to nepokáž, neboj se, bratře. Já chyby nedělám. Zase. Jakkoliv umře, tak je vždycky chyba hry. Vlastně zjišťovat nějaký setup, který by fungoval. Máli, má pěkný blázen. Dneska poslední čas píky. Udá ještě za nám Máli, či není čet? Má frajera, či nemá? Tak začali vyhrávat kola. A napsám jako by sama od sebe. Což se divím, jo. A Anička mi napsala. Podle mě, až mě poznáš, tak mě budeš nesnášet. Což možná zní špatně, ale náhodou, co já zatím vidím, je to, že ona mi napsala, že se poznáme. No to je hustý. Chápeš? Čau, meč. Ona prostě napsala, až mě poznáš. Pomoc. Spravím kalhoty, dobrý. Buben dobrý, no. Buben super, mám takhle čárku od zhora až úplně dolů, šíleně viditelnou. Právě už mě to bříško se stoupilo i hezky dolů. Aha, to kam ta vír, proč jsem prostě dahval? Lol. Sorry. Jsi ho viděl? Ne. Cítil jsem ho, ale. Tohle zamrzí prohrát takovýhle kolo, no. Jo, takový jsem já. Furt dobrý kolo, víš. Let's go. Čau, Marka. Já mi se tu teraz pohraju, potřebuji, aby... Ej! Jo, kámo, vím, co jsem přemýšlel, jestli bych nedal. To je House Flipper. To je docela fun, tam prostě, vole, opravuješ baráky a předěláváš, a pak je prostě přeprodáváš. To hraje Nelly. Myslím. Co mám robiť? Já to nevidím, musíte povědat vy. Máš děcko v rukách? Ne, to jsem... Dobrý, je tam, Pepo, je tam! Nešetří ho! Pepo, ne, to jsi tam udělal? Já dal stavku! Já se pořádám, prostě. So bad. Gangbeast. To snad ne. Směruješ je dolů, pomaličku. What? Co to je, kurva? Mě to vystřelilo o dost míň. Keks. Musím uznat, že mě to vystřelilo o dost míň než tebe. Vystřelilo ti to míň, o to, musíš být vyložený na těch 90, ten úhel záleží, musí to být vyložený fakt jako 90 stupňů, když se dáš F3. Ale jakože musíš fakt jako hodně rychle jít nahoru, protože jinak se rozflákáš a jsi mrtvej hned, jo. Jenom říkám. Já mu nebudu hrát Getting Over It, předně upadne ruka potom, já to nemůžu hrát. S ní jsem hrát vyjebaný Golfing Over It. Hasta la vista, baby. Dobrý. Na půdě. To je this song, ne? Teď. Ježi, je, Fando! Co je? Já jsem to! Co je? Chat, já vám to vypočtu úplně naposled. 20%, 100 korun minus 20% rovná se. Pošli prostě donate, ku... Tak, hotový, dobrý. Děkuju, že jste se dostavili na dnešní lekci matematiky. Tak, a je to celý. Tak, díky za pozornost. Stalker.
Jaká ta vaše zoomerská hudba mě vůbec nezajímá, ty. Tohle to byl jam jako hovado, ty. Přesně, ano. Let's go. Jam jako hovado. Nebropujem tam ty vole po pěti svoje smajlíky. Jam jako hovado. Ooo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 
Ježiši. Jo, je fakt, že my holky umíme rozdávat facky, no. To si myslím, že máme jako od přirození tohle. To je ta japonská, to 2D Ghost of Tsushima černobílý. Chat, je tady zpráva týdne, doufám, že jste ready. To bych chtěl takový ten klip, jak se hádají ty školáci, nebo ty typci, co jsou ve škole a ta týpka mu nadává, oni tu píčo pesejme, kámo, na zem. Jakou čůzku, kámo. Ezio a Eivor se zinský míří do Fortnite. Bum, padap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 
shopu můžete použít SAC. Au. Dobře, dobře, nebudu používat ty parole. Vy tu máte diabolské věci. Vy tu predáváte díla diabla. Já tu mám CDčko v ruke, kde je poznanie nášho pána Boha. A proč 150, že? Kámo, co to je za klip, prosím, prosím, nejsou bez mic klipy v tom případě. Že už je čas odejít do kuchyně mu s volkom? Asi mám klipy, tak prosím, nemám žádný klip. Alebo prýst na streamu s volkom? Wuuu! Alebo odjíst? Wuuu! Alebo prýst na stream? Wuuu! Alebo odjíst do streamu? Wuuu! Za roky ovšem máme, tech Pavel to nemá stažený. On si to stáhnul určitě v roleplay, jeho postava to má, ale on v reálu to nemá. Pavel totiž nerozlišuje mezi reálným světem. A tak ono to má 20, no má to 20 giga, ono to není zase tak jako úplně malý, na to, že to je indie věc. Pavel, co, dobře, tady dále, tak za 20 giga, tyhle Pavel si platí 4 000 měsíčně za net, určitě 20 giga stáhne rychle, ne, chat? Chat, že jo? Že jo? Zcela jistě. Čau, hráčku. A jsme viděli? No. Prostě. Oh shit, je to over. Čárama. Čím to dá, vždycky dává zabrat.